Nevím, zda tady máme někoho nového, ale poprosím vás, vlevo v dolním rohu máte takový mikrofonek, je tam napsáno mute, muté, takže poprosím, abyste během té přednášky měli ten mikrofonek Evu Schneiderovou. Téma bude Praha a tentokrát Praha očima básníků, na což se moc těšíme, takže Evi, je to tvoje, děkujeme. Tak dobrý den, tak já vás vítám, ty, co už slyšeli dvě přednášky předtím, které bylo věnováno pražským pověstem a pražským duchům a strašidlům a tajemným místům. A dneska, nebojte, dneska se vůbec nemusíte ničeho bát, protože dneska budeme mít takovou hodinovou chvilku poezie, protože budeme se věnovat básníkům, ale také samozřejmě básním o Praze, protože ta Praha se objevuje v těch jejich básních. Tak na začátku se zeptám, jestli třeba máme někoho nového, kdo tady nebyl, jestli někdo z vás, co to poslouchá, si vzpomene alespoň na jednu teorii, jak vznikl název Praha. Je tady někdo? No, bylo to jako matka země nebo něco. Ano, to bylo jedna teorie Pragea, že to je pradávná země. A dokonce jsme si říkali minulou právě přednášku, že je v Praze místo, kde vlastně můžete přejít ze světa viditelného do světa neviditelného. Je někdo, kdo si vzpomene, kde to je? Na Zlaté uličce. Právě výborně, je to ve Zlaté uličce, kde prý se občas, nikdo ale neví kdy, zjevuje na konci ulice ještě jeden dům, dům u poslední lucerny a tam prý je ten přechod do toho jiného světa. Nevím, jestli se dá z toho světa vrátit, nebo jestli tam někdo přešel, ale zatím žádná očitá svědectví nemáme. Takže to je jedna z možností. A ještě někdo si vzpomene na nějakou jinou možnost? Prahy ve vodě. Ano, že to je, ano, nejpravděpodobnější, že to je podle Prahu ve vodě, tedy Práh, protože tam byl brod a tam také vznikl vlastně první osada, tam, kde je víceméně v současné době Karlův most. Tak to je jenom, jestli jste poslouchali, tak poslouchali, pochvala velká. A dneska jdeme na básničky. Začneme krásnou básničkou, která se jmenuje Západ slunce nad Prahou. V doteku s kamenným mostem si malovali postem 101. otisk Prahy. A horké slunce jako třetí těm dvěma právě do obětí ustoupilo z dráhy. Tak to je krásná básnička o Praze, taková holčičí. Autorkou je Magdalena Rysová, která je to ročník 88 a ona spolu se sestrou patří k velkým talentům našich českých básnířek. Já jsem měla to štěstí, že jsem ji znala víceméně asi od druhé, třetí třídy, kdy začala psát básničky a posílala do soutěží. A vypracovávala se stále lépe a lépe. Jinak musím říct, že v současné době má rodičovské povinnosti, protože v prosinci se jí narodil chlapeček Jakoubek. Takže myslím si, že teď zrovna básničky moc neskládá. Ale jinak je to veliký talent Magdalena Rysová. Takže jsme začali Magdalenou Rysovou, krásnou básničkou a máte tam i krásný pohled na Prahu. Tak dneska budou to jenom obrázky a básničky. Těšíte se? Tak jo. Hodně. Já jsem říkala, že Praha vlastně je velkým zdrojem inspirace. Byla zdrojem inspirace a stále je zdrojem inspirace a doufám, že i nadále zdrojem inspirace bude. Dokladem jsou právě básničky mladých básnířek, které jsem zařadila na začátek. Tereza Hejdová, když napsala tu básničku, tak byla 17 letá, dneska už je také starší, ale zase jsou to tak krásné veršíky, že si myslím, že stojí za to si je poslechnout. Praha, ta věčná koketa, červánkem přepudruje nos. A nežli dozní Loreta, převezme nápěv kos. Praha šibalsky zamrká, přeleštím mráčkem věže a člověk ani nedutá, vypadá holka svěže. Déšť omyl všednost činžáků a zeleň sadů léčí nervy. A přece hordy pražáků odjíždí na víkendy. Takže jenom chci říct, že ani Tereska Hejdová, ani Magdalena Rysová nebyly Pražačky, ani tady nebydleli, myslím, že obě byly dokonce z jižních Čech, nicméně ta Praha inspiruje, inspirovala a určitě inspirovat bude. A já se básníky, které zde mám, nejsou to jenom ti, co se narodili v Praze nebo prožili tady život, nebo zemřeli v Praze, ale jsou to ti, kteří o té Praze psali.
Jo, nebude to vůbec školní, nebudeme se říkat přehled básnických sbírek a nic podobného, ale budeme se říkat takové zajímavosti ze života a vždycky si přečteme nějakou básničku právě tohoto autora. Tak, tady mám ještě krásné zámecké schody a jednu takovou básničku, taková, tomu se říká lidová slovesnost, která zase se inspiruje Prahou. V Bubenči se bubnuje, v Letňanech se lítá, na Petříně muchluje, na Vypichu pracuje, v Strašnicích a Malešicích různý odpad spaluje, v Podolí se krauluje, na Hradčanech kraluje, v Olšanech se leží stuha, samý věnec, samá stuha, malou stranu, velkou stranu okupují celebrity. Památky jsou kránu zblity, jednou dány, jindy Brity. Tak vidíte, že lidová slovesnost se tam odráží. Je pravda, že dneska už tady ty turisti tolik není. Nicméně, myslím, autor byl velmi byl inspirován tím, co se tady děje. Ono to má ještě jednu sloku, já vám ji přečtu. Kdo chce zažít romantiku v naší máti stověžaté, v létě ať si zajde v triku do uličky Hradní Zlaté. A ten, komu v prázdném břiše vlivem hladu zakručí, ať se v Kýjích na prameni knedlo vepřo naučí. Tak nevím, jestli tam v Kýjích je nějaká dobrá hospůdka, je možné, že ano. Jinak jsem chtěla říct, že Praha měla projekt podpořeným radou města, který se jmenoval Praha města literatury a jejím cílem bylo podpořit vnímání Prahy mezi obyvateli a návštěvníky tohoto místa, jak je inspiruje k vlastní tvorbě. A byly i vyhlašovány potom hezké básničky, které vznikaly. Nevím, jestli ten projekt ještě v současné době je, nicméně jsem vám tady připravila dvě ukázky mladých básníků. Na rozdíl od těch děvčat, která jsem zde uváděla, která znám, tak tady to jsou básníci už starší, kteří dostali nějaké ocenění v rámci toho projektu Praha město literatury. Zámecké jdou schody k hradu z malé strany pod loretu. S lehkostí volného pádu tam malíř sahá pro paletu. Karel Hynek pod Petřínem žehná lásce plachých párů, která chutná mladým vínem a voní po pražském jaru. Tu jsem sem dala schválně, protože prvního básníka, kterého my si tady uvedeme, bude právě Karel Hynek Mácha. A ještě jednu píseň Úsvitu. Z paprsky slunce mlhou raní, od věží píseň zaznívá, tiše a teskně, bez ustání. Volá mě, krásná, mrazivá, kamenným chladem stěn a schodů i bronzem z věží pod náma, v mlhavé řece čeříc vodu, volá mě k sobě, Praha má. Tak jak doufám, že se vám básničky o Praze líbí, takže pokračujeme dál. A máme tady Karla Hynka Máchu a ukázka z jeho tvorby. Schválně, máme tady portrét Karla Hynka Máchy, ne fotku, ale je to malovaný portrét, ale tvrdí, že, jako, že to je autentické. Vypadá tady, já bych řekla, mnohem starší. Víte, že Karel Mácha nešťastně zemřel už ve svých 26 letech, ale všimněte si těch zvláštních uhrančivých očí. Jo? My si pak k tomu ještě budeme něco povídat k němu více. Pod ním ten obrázek, to je obrázek Máchy na Petříně, který to, ale on ve skutečnosti, on je představitel období romantismu v literatuře, v kultuře, ale romantik moc velký to tedy nebyl, to si k tomu ještě se vrátíme. Tak teď k jeho básni. Truchlivá noc své teď roucho rozvine, od větve k větvi nad Prahou rozvěší, šíré se nebe ve slzy rozplyne, v zármutku veškeré žití pohyne. Slunce zas Prahu potěší. Pustaj si, Praho, jak smutno je tobě. Hluboká mlha tvé ňadra teď tíží. Nad tebou hvězdy, co lampy ve hrobě, v králově hrobě a v temnu se plíží. Temně a mdle znovu hlas pláč alkání. Slunce, o slunce, slyš Prahy volání. Slyšíte, já myslím, že i z tohohle krátkého úryvku básničky je vidět ten jeho zvláštní styl, který se pak projevil v jeho sbírce Máj. Já mám tady ještě jednu, a to je přesně vystihuje takový ten
typicky máchovská básnička. Splynula tichá noc, podletní vítr vál. Velebný Vyšehrad v paprsku luny stál. Od zdí, od sesutých i od skal kolmých stín stopil se hluboko Vltavu temný klín. 12. odbyla. Poslední mroucí zvuk se hmísil věčící stříbrné vlny hluk. I blízké hospody vznějící hlasně smích. V bílý pláž zahalen pod skálou stojí mnich. Velebná postava. Vybledlou jeho tvář strašnější činila synavá luny zář. Šedý vlas přes jeho zmrtvělý visí zrak, tak kryje jízlivý zdoutnelé hvězdný mrak. Iž strašně po skále jakkoliv vychrkál, ticho. Však strašnější šedivý mnich se smál. Tak vidíte takovou to tajemno, to, co se tam odráží, to je typický Mácha. Takže teď si řekneme něco k němu. Tady máte další obrázek. Ono těch obrázků, jak vypadal Karel Hynek Mácha, moc není dochováno. Takže toto je jedno z mála obrázků, které se dají najít. A i tady si všimněte těch zvláštních očí, takových uhrančivých. Karel Hynek Mácha se narodil v Praze v roce 1810. Narodil se pod jménem Ignác, ten Karel Hynek Mácha, to je potom jeho umělecké jméno. Narodil se na Újezdě v domě u Bílého Orla. Později bydlel s rodiči na Dobyčím trhu, což je vlastně dnešní Karlovo náměstí. A pocházel z rodiny mlynářů, jeho otec i bratr Michal, starší bratr, byli mlynáři. Byl žákem Josefa Jungmana, takže měl velice dobrého učitele, vystudoval práva a po studiu nastoupil jako advokátní praktikant v Litoměřicích. Víte, že on velice rád chodil, takže velice často dělal dlouhé procházky z Litoměřic do Prahy a zase zpátky. Co se možná moc neví, je, že v době studií hrál divadlo velice rád a nadšeně, a to v družině Josefa Kajetána Tyla, kdy se scházeli na Malé Straně a zde prý účinkoval asi v 16 rolích. Při té hraní divadla se seznámil se svojí láskou Eleonorou Šomkovou, což byla dcera knihaře, označovali jménem Lori. A ona byla z velice chudých poměrů, tato dívka. Maminka teda nebyla z této jeho známosti vůbec nadšená, protože to byla taková prostá, jednoduchá dívka, která navíc pozor mluvila německy. Jo? Takže Mácha, který prosazoval tu češtinu a ještě byl vzdělaný a velice nadaný, tak maminka jí prý říkala ťopka, což znamená něco jako puťka nebo slepice nebo něco takového. Co na ní viděl Mácha, to se nedovíme, asi to věděl jenom on sám. Později se zjistilo, že se dochoval deník, který si Mácha psal, který však byl zašifrovaný, takže se dlouhá léta snažili po té, co se objevil ten deník, rozšifrovat, co zajímavého tam píše. Možná doufali, že najdou něco tak skvělého, jako byl právě Máchův máj. Nicméně, když to rozluštilo, když se nakonec podařilo to rozluštit, tak z toho byli velice zklamaní, protože to byly zcela neromantické zápisky Máchy, kde si psal, kde, kdy a kolikrát to dělal se svým děvčetem. Jo. Takže tam bylo z toho vyplynulo, že byl velmi náruživý milenec, ale nic dalšího moc se z toho nedozvěděli. Tak samozřejmě naopak spíš, že proč si ji vybral, protože byla taková jako podajná dívka. Nicméně to mělo své následky, otěhotněla a narodil se jí nemanželský synek Ludvík, který se však bohužel nedožil ani jednoho roku. Nicméně Mácha se zachoval v celku správně, i když dodatečně rozhodl se, že se tedy s Lori ožení, přestože rodiče s tím moc nesouhlasili. Když prý se mu narodil syn, tak měl velikou radost a dokonce se vydal právě zase na jednu ze svých cest z Litoměřic do Prahy, a aby viděl synka,
A když se vracel zpátky, tak se nachomítl k požáru litoměřického domu, tam, který pomáhal hasit. Tam se údajně napil infikované vody a bohužel velice, velice brzy na to zemřel. Lékaři určili příčinu jeho smrti jako dávení spojené s průjmem. Někde se píše, že to možná byla cholera, na druhou stranu je to podivné, protože se nikde jinde případ cholery neobjevil a navíc podlehl velice rychle. Jo? Takže co to bylo, skutečně dneska už asi nikdo nezjistí. Nicméně zemřel velice krátce na to v pouhých 26 letech. A jeho pohřeb se konal 8. listopadu 1836, což uvádím jenom proto, že to bylo původně datum jeho svatby. Takže místo svatby byl bohužel pohřeb. Takže můžeme říct, že Karel Hynek Mácha byl bezesporu velká postava a obrovský talent a je strašně neštěstí, že vlastně žil jenom do svých 26 letech. Za života mu vyšel ten Máj a pár jenom drobných básní a bohužel ten Máj ve své době nebyl nějak jako přijat značením, takže Mácha byl z toho velice zklamaný a většina jeho děl vyšla až po jeho smrti a to docenění přišlo až mnohem, mnohem později. Jinak je považován za největšího našeho básníka právě období romantismu. Což neznamená, že on jako člověk byl nějaký velký romantik. Současníci, kteří s ním žili, znali Máchu, říkali, že byl taková rozdvojená osobnost. Jo? Na jednu stranu milý, na druhou divoký. Na jednu stranu přátelský a na druhou stranu nesnesitelný a arrogantní. Na jednu stranu, že byl vřelý a na druhou stranu byl panovačný a neskutečně ješitný. Jo, že velice těžce nesl to, že jeho báseň Máj nebyla dobře přijata. A on prý byl taky strašně žárlivý, jo? Že prý tu prostě tu svoji Lori uháněl a neustále prostě na ní naléhal, aby mu řekla, jestli měla před ním nějakého jiného milence, až ona nakonec chudák přiznala, že teda byla znásilněna. A tenhle ten, což jako on těžce nesl, a tenhle ten, tam, víte, že v Máchově Máji se objevuje právě ta myšlenka znásilněné dívky, jo? Tak to možná byla inspirace jeho, proč tam právě tento motiv v tom Máji se objevuje. Takže to by byl Karel Hynek Mácha, možná trochu neromantický, ale takový, jaký ve skutečnosti byl. A i ty ukázky o Praze jsou typicky prostě máchovské. Jo? To, ten jeho rys, taková ta, takové to tajemno a taková prostě ten zvláštní, ta poezie velice nádherná, ale bohužel prostě není moc děl, které se od něj dochovaly. Takže my se posuneme k dalšímu básníkovi. A to je další velký básník české literatury a to je Jaroslav Vrchlický. Když si pročteme ty verše, budeme ještě mít další dva básníky, tak zjistíte, jak se ty básničky velice liší od sebe. To je prostě Mácha, je prostě něco úplně jiného, než je Vrchlický. O Praho, smím růží východní ti věnčit skráň, o Praho, vzdát cizí písní tobě lásky daň, o Praho. Hle, z básní růže mám jich plný klín, už beru slzou porosené v dlaň, o Praho. Ty velká minulostí, budoucnost ční, větší zlatý trůn tvůj, vstup už naň, o Praho. Až k obzoru se rozvlň nádherná, dům tlačíš dům, věž k věži, na báni báň, o Praho. Svých darů krajem rozsyp ovoce, když venkov spěje k tobě, plachá laň, o Praho. Ty velké zlaté město Karlovo, za městem Žižky železným se staň, o Praho. Sviť slovanstvu a šlehej v Evropu, jak maják nad cizoty plný pláň, o Praho. Tak vidíte, že to je úplně jiný styl poezie. Tak. Tady nám přiletěl mladý Jaroslav Vrchlický, nevím, kde se nám schovával. Nicméně je to také velice, velice zvláštní postava, tak já nevím, jestli přiletí další, ano. Tak tady máme Vrchlického už ve starší podobě.
tak zase několik zajímavostí z jeho života. Jaroslav Vlachlický se vlastně jmenoval Emil Frida, narodil se v Lounech, nepochází z Prahy, ale většinu života žil v právě a působil v Praze. Zemřel potom v domově pro přestárlé v Domažlicích. Studoval gymnázium ve Slaném, rodiče byli ve Slaném, později v Praze, maturoval v Klatovech a na přání rodičů se začal studovat bohosloveckou fakultu, ale brzy zjistil, že to není přesně to, co on si představuje, to, co by ho těšilo a bavilo, tak se nechal přepsat na filozofickou fakultu, kde studoval dějepis, filozofii a románskou filologii, tedy srovnávací filologii jazyků. Specializoval se potom na překlady z francouzské literatury, jo. Je to nepochybně jeden z velkých básníků českých, velkých autorů. Nepsal jenom básně, on psal i prózu, psal dramata. Určitě si vzpomenete na Noc na Karlštejně, to je velice, velice známé Vrchlického dílo. Nicméně za svého života napsal asi 4 000 básní. Divadelní hry, hodně překládal francouzské básníky a prozaiky, přivedl vlastně třeba Dante Alighieri, Božská komedie, Charles Baudelaire, Proklatý básník, Victor Hugo, což bylo prostě velcí představitelé francouzské literatury, kteří nebyli u nás známí a právě prostřednictvím překladů z francouzštiny do češtiny uvedl právě Vrchlický tyto básníky ve známost mezi českými obyvateli. Nicméně, přestože je takto známý, tak určitě, když se vás zeptám, tak určitě nebudete znát pořádně žádnou jeho básnickou sbírku. Jo, což je prostě zvláštní, vyšly mu vůbec různé výbory z jeho básnické tvorby, ale prakticky všechny představovali tohoto básníka jako takového básníka mlžných, neurčitých nálad, že ta jeho lyrika je taková odtržená od reality. Jediný výbor, který vlastně v celém tom 20. století, který byl jiný a je dodneska jiný a živý, uspořádal Jaroslav Seifert, jak je tam napsáno básník, básníkovi rozuměl a také Seifert měl Vrchlického velice rád a obdivoval ho. Takže tu sbírku poezie Jaroslava Vrchlického, kterou sestavil, tak to je velice, velice čtivé dílo, velice zajímavé dílo. Možná nevíte, že to byl první český autor, který byl nominován na Nobelovu cenu za literaturu. On ji nezískal, to ne, ale byl nominován a to hned dvakrát v roce 1904 a 1911. Rekord v počtu nominací na Nobelovu cenu drží Karel Čapek, jestli to víte, nevím, který byl nominován celkem 7x. 7x byl navržen na nositele Nobelovy ceny, naposledy za něj orodovalo i nějaké francouzské jako velvyslanectví a tak dále. Nicméně to už bylo v době, kdy se schylovalo k druhé světové válce a víte, to, co psal, bylo hodně protiválečné, tak si prostě netroufli mu tu Nobelovu cenu dát. Takže nakonec vlastně tu Nobelovu cenu za literaturu získal až Jaroslav Seifert. My si o něm také budeme povídat. Nicméně k Vrchlickému si pamatujte to, že byl první český autor, který byl nominován na Nobelovu cenu za literaturu. A to dokonce hned 2x. Jo? Jinak, takže to je trošičku ze života. Tady máte další jeho fotku, vidíte, že to byl velmi svérázný básník. A my si teď řekneme, já jsem to nazvala Za trochu lásky šel bych světa kraj. My si teď řekneme, jak to bylo s těmi láskami, které bohužel moc šťastné pro Vrchlického nebyly. On byl významný básník, on překládal básničky nádherné dílo z francouzských básníků a prozaiků. On byl vědecky erudovaný, nicméně co se týká toho rodinného života, tam bohužel moc štěstí neměl. Od takových těch studentských lásek, které měl na gymnáziu a později v Praze, on potom působil jako vychovatel hraběcích dětí, byl i v Itálii.
Ale těsně předtím, než odjel, mu vyšla první básnická sbírka, kterou si v vydání mu pomáhala Sofie Podlipská. Jestli to jméno vám nic neříká, jenom připomenu, že to byla sestra Karolíny Světlé, také básnířka, která se hodně angažovala v té oblasti literatury. A když odjel Vrchlický do ciziny, tak si spolu začali dopisovat a velice, velice sobě našli zalíbení. Bohužel Vrchlickému bylo 23 let, zatímco Sofii Podlipské už bylo 42, takže ten rozdíl opravdu 19 let. Nicméně postavila se do takové té pozice, že ho povzbuzovala, chválila jeho básničky, pomáhala mu překonávat to období, kdy on tam nebyl moc šťastný, chtěl se vrátit, nevěřil si a tak dále. Tak právě Sofie Podlipská ho podporovala velice a on říká, že ty dopisy pro něj znamenají opravdu mnoho. Ona už v té době byla vdova, měla dvě děti, v 15 letou slečnu, když si dopisovali tady s Vrchlickým a syna. A když se Vrchlický vrátil, tak se velice často scházeli, nicméně ona si byla vědomá toho věkového rozdílu, takže se snažila toho, k němu přistupovat spíš jako k synovi, než jako, nebo příteli a synovi, než jakoby nějakému potenciálnímu partnerovi a neustále mu jakoby dohazovala svoji dcerku a říkala, jak se zajímá o jeho poezii a jak ho obdivuje a tak dále. Což dcerka byla dobře vychovaná, poslouchala maminku a nakonec to dopadlo tak, že byla svatba a Vrchlický se oženil s tou Ludmilou, s dcerou Sofie Podlipské. Jí bylo 18, jemu 627 let. Postupně se naučil tu svoji, on měl vlastně tu svoji ženu rád, ale spíš ta, z toho, co mu vyprávěla o ní Sofie Podlipská, oni bydleli dokonce v domě u Podlipské a myslím si, že to manželství ze strany té Ludmily asi nebylo příliš šťastné, žárlila na jeho tvorbu, ona vlastně poezii moc nemilovala, nerozuměla mu tak jako matka a ještě žárlila vlastně i na tu matku. No a přestože Vrchlický se velice snažil nezanedbávat svoji ženu, došlo to tak, že si našla milence a 8 let měla milence Jakub Seifert a byl to herec, pražský herec. O nevěře jeho manželky věděla celá Praha, kromě Vrchlického, ale jeho sestra už se na to nemohla nakonec dívat a napsala mu dopis, kde mu teda řekla, jak se ta situace má, protože v průběhu manželství se narodily 3 děti a vlastně 2 děti nebyly jeho, jo? Což on vůbec netušil. Když zjistil, jak to je, tak z toho byl velice nešťastný, odnesl to zdravotně, zhroutil se, protože on ty své děti miloval. A pravda je, že přestože Jaroslav ani Eva nebyly jeho děti, nesmírně ho milovali. On je vychovával a oni do konce života prostě ho brali za svého otce. Jo? To manželství formálně zůstalo zachováno, ale nikdy už prostě své ženě neodpustil a vlastně říká se, že měl ještě nějaké 2 takové lásky, ale nikdy už nikoho si nepřipustil k tělu, protože se asi bál, že by mu ublížilo. A tak básník, který napsal takovou krásnou básničku, za trochu lásky šel bych světa kraj, vlastně tu skutečnou lásku, takovou, jako on potřeboval, vlastně nikdy neměl. Tady jsem dala tu jeho krásnou básničku, která je známá asi nejvíc od Vrchlického. Za trochu lásky šel bych světa kraj, šel s hlavou odkrytou a šel bych bosý. Šel v ledu, ale v duši věčný máj, šel vichřicí, však slyšel zpívat kosy. Šel pouští a měl v srdci perly rosy. Za trochu lásky šel bych světa kraj, jak ten, kdo zpívá u dveří a prosí. Tak si budete pamatovat, to je Jaroslav Vrchlický,
Tak trochu lásky šel by světa kraj a přesto tu pravou lásku nikdy nepoznal. Nebyla opětována tak, jak on měl. Tak to je další básník po Karlu Hynku Máchovi, také něco o Jaroslavu Vrchlickém. A dostáváme se k Vítězslavu Nezvalovi, který pro nějž byla Praha také velká inspirace, napsal například sbírku Praha z prsty deště. Zase vám přečtu kousek ukázky, abyste viděli zase, že to je úplně jiná poezie, než byl Mácha a úplně jiná poezie, než byl Vrchlický. Z prsty všech svatých, z prsty kamenných přísah, z prsty ohně a krupice, z prsty hudebníka, s oslnivými prsty na znak ležících žen, s prsty dotýkajícími se hvězd na počítadle noci. Z prsty z nich tryská večer se sepjatými prsty, z prsty bez nechtů, z prsty nejmenších dětí a špičatých travin. Z prsty májového hřbitova, z prsty žebraček a celé třídy, z prsty hromu a blesku, z prsty odsvunů, z prsty hradčan a starých harfenistek, z prsty ze zlata. Z prsty, na nich se hvízdá, si hvízdá kos a bouře, z prsty válečných přístavů a tanečních hodin. Tak to je jenom ukázka z té zvláštního stylu poezie Vítězslava Nezvala. On měl takové tři období, období poetické poetismu, období surrealismu a to třetí období, můžeme říct takové to poválečné, to bylo hodně politicky angažované období, kdy vstoupil do strany a politicky se angažoval. Nicméně nikdy nemůžeme upřít, že Vítězslav Nezval byl veliký básník s obrovským talentem. Posuneme se zase k jeho životu. On se narodil v roce 1900, přesně na začátku 20. století. Narodil se v Biskoupkách u Prahy, kousek, ne, na Moravě, pardon, omlouvám se, z Biskoupky na Moravě, v rodině učitele. Jeho tatínkovi tehdy bylo 25 let a maminka byla ještě asi 2 roky mladší a už byl vlastně druhým dítětem v pořadí. Nicméně před ním se narodila holčička, dcerka, která však vinou porodní báby zemřela ještě v den porodu. Takže maminka vlastně očekávala, doufala, že toto dítě tedy přežije. Nicméně ten porod prý byl velice, velice náročný pro ní a proto se rozhodla, že už žádné další děti mít nebude, takže byl jedináčkem. Jeho otec byl učitel, jinak on studoval, venkovský učitel, on studoval právnickou fakultu v Brně, toho nebavilo, tak šel do Prahy, studoval na filozofické fakultě, ale svá studia nikdy nedokončil. Později pracoval v redakci Masarykova slovníku naučného. Jestli víte, pak z něho vznikl Ústav pro jazyk český. Jo, tam se dělal ten první jako slovník. A působil také, nevím, jestli to známo, jako dramaturg Osvobozeného divadla. A později publikoval v Rudém právu tvorbě Lidových novinách. Jeho tvorbu pak ovlivnily cesty do zahraničí, do Sovětského svazu, do Francie, do Itálie. Patří k spoluzakladatelům poetismu, to je to jeho první období básnické tvorby, patří do období takové poetismu a stal se vůdčí osobností českého surrealismu, což byl další básnický směr, který se objevil ve Francii a on byl nazval, patřil k představitelům právě tohoto básnického směru. Jak už jsem říkala, po druhé světové válce byl aktivní v komunistické straně, psal takovou budovatelskou poezii. Já jsem seděla jednou u maturity a přišla tam dívka, říkala, toho jsem se neučila, to je komunista, toho já se učit nebudu. A já jsem říkala, tak to jste velice hloupá, protože když si přečtete nějakou z jeho poezii, tak uvidíte, že to byl především vynikající básník. Jo? Nebudeme brát ty jeho třeba poválečnou tvorbu, ale když vezmeme tu tvorbu předtím, tak svědčí o tom, že to byl nesmírný talent. V roce 1948 se oženil s celoživotní partnerkou Františkou, který říkal Fáfinka.
a žil s ní až do smrti. Děti spolu neměli. Nemůžeme říct, zda jí byl věrný, protože přiznal svého nemanželského syna Rudolfa, takže to asi s tou věrností úplně jasné nebylo. Zemřel v pouhých 58 letech, což byla veliká škoda, protože jsme ztratili velký talent a zemřel v důsledku srdečního infarktu a spály. Přesto musíme říci, že Vítězslav Nezval byl velkým, obrovským talentem, velkým básníkem a jeho básně věnované Praze, jejich velké množství. Já se vám, tady mám další ukázku z jeho tvorby, právě ze sbírky, která se přímo jmenuje Praha z prsty deště. Podle této básně se jmenuje celá ta básnická sbírka a vlastně je to taková napsaná takovým stylem jako asociace, metodou asociace a volného plynutí myšlenek, že šel a prostě vyvolávala jedna myšlenka, vyvolává druhá a ty vyvolávají určité představy na základě podobnosti obrazů, jo, které má ten básník jakoby v sobě. Tak docházelo k vytváření zcela originálních slovních spojení, jo, a je to právě ukázka té surrealistické poezie, toho období surrealismu. Vzpomeňte si na mě, že jsem žil a že jsem chodil po Praze. Že jsem se jí učil milovat, jinak než se dosud milovalo. Že jsem se jí učil milovat jako přítelkyni, jako cizinku. Že jsem se jí učil milovat svobodným srdcem. Svobodného muže, svobodných snů a tužeb. Že jsem se jí učil milovat jak bytost, které patří budoucnost. Že jsem se jí učil milovat, jak ji dosud nikdo nemiloval. Jak její syn a cizinec. Vidíte, jak se mu tam vybavují ty jednotlivé myšlenky a jak z toho vyplývá ta jeho obrovská láska k té Praze. Já tady mám ještě někde ukázku další. Vlastně ta Praha z prsty deště je jediná sbírka z toho období surrealistického Nezvalova. A můžeme zde najít básně, které znázorňují a opěvují právě krásu jednotlivých míst města Prahy. Jo? Líčí, jak vypadá Praha, když prší, jak vypadá Praha v poledním slunci, jak vypadá Praha ráno, jak vypadá Praha večer. Krásná ukázka je třeba z básně Trojský most. Je mi líto dětí, kterým vzal zlý muž skleněnou hlavičku. Je mi líto matky, již uhodil do tváře syn. Je mi líto ženy, jež vidí v zrcadle, že ztratila svou lásku. Je mi líto všech jemných bytostí. Je mi líto, že jsem tě nepotkal v neděli ráno na Trojském mostě. Takže to je zase další, já bych řekla, že to je typická ukázka právě surrealistické poezie. Takže pokud byste chtěli vědět, jak vypadá surrealistická poezie, přečtěte si sbírku Praha z prsty deště. Tak, já tady mám další obrázek Vítězslava Nezvala. Jak jsem říkala, zemřel v pouhých 58 letech, což tedy samozřejmě ve srovnání s Máchou je delší život. Na druhou stranu ještě tady mohl být mnohem déle. Tady máte slova Jaroslava Seiferta, který ho jako básníka velice uznával. Vítězslav Nezval zemřel předčasně, nebyl ještě stár, ale umíral lehce. Tak lehce, jak lehce psal své verše. Nikdo netušil, že jeho nemoc je smrtelná. Měl jenom chřipku. Pojednou v náručí své ženy sklonil hlavu a v tom okamžiku ztratila tato země jednoho ze svých velkých básníků. Tak to řekl vlastně básník o básníkovi, to řekl Jaroslav Seifert o Vítězslavu Nezvalovi. Já tady mám ještě krátkou hezkou citaci od Františka Filipovského. Zejména večery a noci na zájezdech byly s Nezvalem nezapomenutelné. Veselý až bujarý člověk se sklonem k nostalgii, co chvíli přepadený záchvaty melancholie, jindy z něj ovšem tryskaly až bláznivé nápady. Zpočátku jsem si nemohl zvyknout na jeho způsob vyjadřování. Jako kdyby pořád hovořil v básnických obrazech. I když mluvil o nejprostších věcech normálního života, připadalo mi to nadnesené. Po čase jsem si ho však už jiného neuměl představit.
A takový zůstává i v mé vzpomínce. Není to tedy jen jeho poezie a vzpomínky na setkání, co po něm zůstala. Pro nás, kteří jsme ho znali tak zblízka, se k tomu pojí vždycky ještě něco nezachytitelného, co vyvěralo z jeho osobnosti a co ten, kdo ho nepoznal, nemůže z jeho díla nikdy pochopit, přestože se z něj dá pochopit hodně. Napsal, že smyslem života toho, kdo se dal celé do služeb umění, je vědomá povinnost setrvat za všech okolností tam, kam ho vyvrhla jeho touha. Myslím, že Vítězslav Nezval setrval. A já jsem tady zase zařadila jednu básničku, kterou určitě znáte a která patří k velice známým právě z díla Vítězslava Nezvala. Je tady jenom první a poslední slocha. S Bohem a šáteček. S Bohem, a kdybychom se nikdy nesetkali, bylo to krásné a bylo toho dost. S Bohem, a kdybychom si spolu schůzku dali, možná, že nepřijdem, že přijde jiný host. S Bohem, a bylo-li to všechno naposledy, tím hůře mé naděje, nic vám už nezbude. Chcem-li se setkati, nelučme se rač. Tam to nevidím, s Bohem a šáteček, vyplň se osude. Tak já myslím, že tu básnička sem určitě patří, protože to jsou nádherné verše a svědčí o velkém talentu tohoto básníka. A přesuneme se k dalšímu básníkovi a to nemůže být nikdo jiný než Jaroslav Seifert. My už jsme se tady o něm dvakrát zmiňovali v souvislosti s Jaroslavem Vrchlický, kterému vlastně udělal výbor z jeho díla a jak jsem říkala, měl ho velice rád a obdivoval ho. A také jsme si teď četli jeho slova při úmrtí Vítězslava Nezvala. Tady máte ukázky z tvorby Jaroslava Seiferta a na rozdíl od Vrchlického nebo od Karla Čapka, jemu se podařilo to, co se těm dvěma nepodařilo. On skutečně získal tu Nobelovu cenu za literaturu a je to jeden z našich dvou vlastně nositelů té ceny. Ještě to byl Jaroslav Hejrovský, což byl fyzikální chemik a potom Jaroslav Seifert. Bohužel Jaroslav Vrchlický, třetí Jaroslav, který by patřil k ním do party, se té Nobelovy ceny nedočkal. Praha, ta chutná jak hlt vína, opakuji si stokráte, to jméno dechem naváté a sladší dechu milenčina. Ať sirény však nad domy dají si radši přilbu z čela, bez tak nám ještě nedozněla siréna našich svědomí. Kdybych ji viděl jako vázu, z níž zůstal jen střep a prach, kdybych měl přežít její zkázu, prach její sládl by v mé slině. Je jako pečet na listině, i kdyby byla v sutinách. Vidíte zase úplně jiná poezie. Jak by mu red žízní neokoral, bez ustání spával na meči. Od věků už zaznívá tu chorál, vroucí píseň jeho bezpečí. Svatý, který zaclonil jak křídla, andělů a štítem modliteb, chudým země lámal bílý chléb, drtil hrozný víny pod chodidly. Takže to máte ukázku ze sbírky Světlem oděná a tady ta je z Praha a věnec sonetů. Světlem oděná je název zase básnické sbírky věnované přímo Praze. Tady máte zase obrázek Jaroslava Seiferta jako mladíka a potom Jaroslava Seiferta už v pozdějším věku a máte tady i ten hrob Jaroslava Seiferta. Ten se narodil o rok později, než Vítězslav Nezval v roce 1901 a zemřel v 85 letech v Praze. Je to tedy typický představitel, vlastně, který se narodil v Praze, žil v Praze a zemřel v Praze, takže ten určitě do našeho povídání 100% patří a jste slyšeli jeho básničky o Praze. Narodil se v chudé rodině v Praze na Žižkově. Začal studovat tady na gymnáziu na Žižkově, pak přešel do Vinohradského, ale k maturitě nikdy nedošel, takže nedostudoval. Oni tyhle, stejně jako Vítězslav Nezval, to básníci, jak byli trošku jinak zaměřeni, tak prostě to studium pro ně nebylo to prioritní. Potom se rozhodl, že tedy studia nedokončí a že bude pracovat jako žurnalista. Od svých 21 letech. Stal se spoluzakladatelem a členem uměleckého hnutí Devět sil
A jako řada dalších lidí viděl zpočátku východisko z poválečného zklamání v komunistickém hnutí. Proto hned na začátku v roce 21 vstoupil do komunistické strany, ale později se s ní rozešel natrvalo, což samozřejmě mělo vliv na možnost vydávání jeho děl. Což v roce 1929 byl mezi spisovateli, kteří podepsali manifest proti gottwaldovskému vedení komunistické strany už tehdy a vystoupil ze strany. A jeho rozchod s komunismem byl zásadní a on několikrát veřejně to jako projevil. Byl těžce postižen chorobou pohybového ústrojí a od svých 49 nebo 48 let byl v invalidním důchodu. Živil se jako spisovatel z povolání, což pro něj bylo v tehdejším Československu někdy náročné. Byl jmenován národním umělcem v roce 66, ve vystoupení v roce 68 odsoudil sovětskou okupaci a podepsal chartu 77, což samozřejmě se odrazilo i v možnostech vydávat další poezii. Když byl navržen na Nobelovu cenu, tehdejší vedení dokonce chtělo, aby tu cenu odmítl. Ale oni nakonec sami usoudili, že by to bylo asi škoda a dovolili mu tedy, aby tu cenu převzal, i když on sám byl natolik už jakoby nezdravotně na tom dobře, takže tu cenu Nobelovu v jeho 83 přebrali ve Štokholmu jeho jménem jeho děti. On sám tedy tu cenu nepřebíral. A tedy ani ve Švédsku nebyl. Básnická sbírka Světlem oděná je věnovaná, patří do triptychu, to znamená, že to byla taková trojice básnických sbírek spolu se sbírkou Vějíř Boženy Němcové a Kamenným mostem. Kamenný most, myšleno samozřejmě Karlův most. A předcházela jí sbírka Zhasněte světla. Ten triptych byl psán v době druhé světové války a byl věnován takovým jako pilířům naší země. Právě Boženě Němcové jako významné autorce české, Kamenným mostem jako Karlův most, významná památka a Světlem oděná, což je přímo věnováno městě Praze. Seifert v té době válečné hledal prostě nějaké jistoty, proto se obracel k takovým postavám, jako byla Božena Němcová a k rodnému městu Praze. Sbírka je do určité míry jakoby autobiografická, vlastně ten básníkův život prostupuje s osudem Prahy, já jsem vám říkal, on se tady narodil a celý život tady prožil a verše vlastně zachycují, jak básník kráčí Prahou a jak se mu jeví ta Praha v jeho očích. Vyjadřuje své obrovskou lásku k Praze a vzdává hold té její kráse. Jednoho dne šel jsem pozdě k Šeru. Praha byla krásnější než Řím. Vyšel jsem a sníh dál na Břidlici. Praha byla krásnější než dřív. Tak slyšíte tam v těch verších tu jeho obrovskou lásku k té Praze. No a dalším básníkem, na kterého nechci zapomenout, protože to byl člověk, kterého jsem ke konci, bohužel až ke konci života, se s ním měla štěstí seznámit osobně, a to je Petr Skarland. Já jsem tam schválně vybrala tyhle obrázky, protože tam je vidět takovej ten, on to byl další z básníků, který překládal francouzskou poezii a významné francouzské básníky jako Apollinaire, Paul Éluard, Jacques Prévert, Arthur Rimbaud, jeden z proklatých básníků, Jean Cocteau a další. A on říkal, že měl dvě lásky. To mě to říkal, že miloval Prahu a miloval Paříž. A že vždycky, když byl v Paříži, tak se mu stýskalo po Praze a když byl v Praze, tak se mu stýskalo po Paříži. A pak měl ještě jednu obrovskou lásku a to bylo víno, které miloval v jakékoliv podobě v Praze i v Paříži. Narodil se v roce 1939 v Českých Budějovicích, takže nepochází z Prahy. Nicméně většinu svého života v Praze prožil, bydlel v Praze 4 a na konci života se mi podařilo, to musím říct, že to byla trošičku malinko moje zásluha, že se stal čestným občanem spolu právě s Jiřím Žáčkem, čestným občanem městské části Prahy 4.
Já jsem tam dala jenom pár takových odkazů. On se vyučil chemikem, protože on pocházel z rodiny živnostníka a jeho bratr ještě před rokem, krátce po roce 48 odešel do zahraničí nebo krátce před ním, což se samozřejmě neodpouští, takže mu nedovolili ze začátku studovat, takže se vyučil chemikem, specializoval se na barvy a léčiva, ale později maturoval na střední škole pro knihovníky. A nakonec s obrovským úsilím a tou jeho snahou a toho vystudoval filozofickou fakultu a později v Paříži Sorbonu, kde dostal stipendium přímo od francouzské vlády. On byl veliký talent, on se francouzsky naučil sám. Sám se učil francouzsky jako samouk nejdříve, později tu francouzštinu studoval a dotáhl to tak daleko, že byl schopen překládat francouzskou poezii, což je úplně nádherné. Když jsme se s ním setkali, měli jsme takové setkání se seniory z Prahy 4, tak on vždycky ke konci přečetl část té básně francouzsky a pak v češtině a bylo to strašně nádherné. A já jsem jenom chtěla, abyste viděli na těch fotkách, že má takový ten francouzský šarm, který vyjadřují ty jeho šálky. On má kravatu, ale měl tu šálku. On přišel, měl bílý rolák, černé sáčko a bílou šálu. Prostě ten francouzský šarm tam byl a každý, kdo nějak je s tou Francií spjatý, tak prostě se to na něm podepíše. Já jsem tam ještě napsal, jako v dobrém jsem myslela. Napsal, že jeho krédo je, že v poezii jsou nejfantastičtější fakta. Tady máte další fotku z mladších let a já jsem tady vybrala jednu takovou básničku. Já jsem někde měla taky jeho básničky o Praze, ale přiznám se, že jsem je neobjevila, ale vybrala jsem něco jiného, kdy psal, mezi psaním a čtením je rozdíl, jako je rozdíl mezi dvěma sousedními hotelovými pokoji. V jednom ležíte vy sám s knihou a v tom druhém se objímají milenci. Zvuky rozkoše zazdí vás mohou vzrušit, ale nepotěší vás. Zároveň vás však také nevyčerpají jako ty milence. Oni píšou, vy jen čtete. Takže to je, on takhle vlastně popsal, jaký je rozdíl mezi psát básně a číst básně. A myslím si, že tento krátký úryvek ho vystihuje tu jeho povahu. Jo? On byl opravdu prostě člověk s velkým srdcem. A my jsme pak měli mít ještě přednášky, jsme se dohodli, měli jsme asi 3 posezení a další jsme se dohodli, že věnujeme francouzskému šanzonu. A jeho manželka, kterou já dobře znám, mi pak volala, že nemůže přijít, že je mu to strašně líto, protože mu dávali budík. A ona říká, že když dostal ten budík, tak řekl, konečně to moje srdce dostalo ten strojek a teď pojede na pořád. Bohužel to nebyla pravda, protože krátce na tomu zjistili rakovinu a pak už to vzalo poměrně rychlý konec, což je velká škoda. Zemřel v roce 2019 v květnu, a přesně v roce, kdy mu bylo 80 let. Jo. Takže myslím si, že určitě patří, přestože také nepocházel z Prahy, ale miloval tu Prahu a patřil do naší přednášky básníků, kteří psali o Praze. Tady mám ještě pár takových krátkých básniček od Miroslava Michálka, což je člověk, s kterým jsem se seznámila zcela náhodně, když jsme, myslím, jednali, on je v současné době nevědomý, ale nebyl nevědomý od narození, postupně ztrácel zrak a v současné době vlastně učí ostatní, jak se chovat k nevědomým, aby jim to bylo ku prospěchu, jo. Ale kromě toho píše krásné básničky, tak jsem jich tady pár dala. Například, na Olšanech všeho zanech, vypni mobil, tam by zlobil. Nebo, znám jednu sochu z Karlova mostu, trvá si prostě na svém postu. Fotí se u ní ze světa hosti, zatím o co ona se postí a postí. Když se to vezme kolem a kolem, nejslavnější Pražan je golem. Přitom vlastně nikdo neví, zda ho stvořil rabi Lévy. O tom jsme si říkali. A poslední, to jsem nám dala kvůli vám. Batoleti z Motola, babička zda odolá. Zapomene na svá záda, pozvedne ho. A jak ráda.
Takže tady máte pár básniček a ještě se dostaneme, ještě máme 3 minutky. Jsem tam dala jednu básničkou sbírku, která se jmenuje Malý pražský chodec. To je právě, kdybyste chtěli číst s vnoučaty o Praze, tak je to knížka určená pro čtenáře od 7 let, kde se budete procházet pražskými uličkami, známými i méně známými. A jsou tady verše o Rudolfu II., o Strahovském klášteře a tak dále. Já jsem tam dala o Orloji. Orloj už by dneska nikdo nedoved, ani žádnej stavař, ani doktor věd. Tady máte autora té básnické sbírky, jmenuje se Ondřej Hník a je to vysokoškolský pedagog a v životopise uvádí, že je také milovníkem dobrého vína, tance a života. Takže píše prozu, poezii a poezii pro děti. Takže to je jenom na okraj a už jsme na konci. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám, abyste se měli krásně, skládali jste básně a rozloučím se s vámi pro dnešek básničkou od Jiřího Suchého, nebo takovou písničkou, písňovým textem, velice hezkým, i když Jiří Suchý je Plzeňák, je narozen v Plzni, nicméně v Praze žije, v Praze tvoří a Prahu má velice rád. Ale než se dostaneme k básničce, tak bych vás ještě chtěla poprosit, teda pozvat na poslední přednášku, která bude za týden a bude věnována prozaikům. Začneme Janem Nerudou a zase se dozvíte, jak to bylo s jeho láskami, třeba k Karolíně Světlé. A také, pokud nás bude čas, bychom se věnovali písničkáři Karlu Hašlerovi, který Prahu miloval a jeho písničky se zpívají dodnes. Takže dovolte, abych se rozloučila básní Jiřího Suchého, Píseň o Praze. Mám jednu touhu strašnou, přeju si potají, uvidět bránu prašnou a svést se tramvají. I když mě zmůže spánek po denní námaze, já ve snu jako vánek si vanu po Praze. Já neznám ani Michly a neznám Hradčany, mám sebou ale bychly, v tý je to napsaný, kde najdu bránu prašnou a kde zní zvonků hlas a kde se potkám s Kašnou a kde je kino čas. Už aby tady byla ta Praha věžatá, mám v kapsi 4 kila, to bude outrata. Koupím si v domě módy, papuče pro doma a budu zpívat ódy na tebe, Prahová. Takže to je Jiří Suchý a máme přesně 6 hodin, takže já vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli ano, zamávejte. My moc děkujeme, bylo to báječné. A pokud budete chtít, tak za týden budeme mít prozaiky. Určitě. Ještě někdo něco Evě sdělit nebo zeptat se, tak si samozřejmě můžete zapnout mikrofonky. A pochválit, moc pochválit, nádherný. Ano, dozvěděli jste si něco, co ve škole nebylo? Určitě. No. Nebylo to moc Jaroslavu Vrchlickým teda. Nebylo to moc školský, že ne?